To je super, vidíka. Ahoj, Andulko. To je těsto na buchtičky. Jsou skvělý. Jo, tak to mám radost. Ale taky sedí divně, ono doporučuji dát si pozor na to. Já jsem totiž chtěla tady dát takový update. Myslím, že se nám to nikdy nepovede. Jak se nezbláznit z této situace? Já jsem docela dost proti tomu. A nebo že bych poznala, kdo je jakoby svině. Musím říct, že už se docela i těším, až se pak vrátím do práce. Ty jsi taková malá youtuberka. Zdarek, já vás vítám u nového vlogu a dneska je pátek, tam mám Gabinku vzadu. Vstávali jsme asi před hodinou, rychle jsme si dali snídani a teďko jedeme na návštěvu za prababi a pradědou Gábinky. A u nich kousek bydlí i moje ségra, takže já tam možná nechám Gábinku a půjdu se projít za ségrou. Šupity! A znova? Oj, tak. A pozor, jedeme z kopečka. Jedeme z kopečka. To je super, vidíka. Tak jsme byli s Gabinkou u babi a dědy a teďko jsme u ségry. Ahoj, Andulko. Ahoj, Elinko. A teďko mi tady ségra ukazuje, jak má hezky srovnanou skříň na styl Marie Kondo, jestli ji znáte z Netflixu. Nejlepší show. Jak se to jmenuje? Marie Kondo a metoda KonMari, já to úplně miluji. To jo, ale jakoby ten pořad na Netflixu. Tidying up with Marie Kondo. Jo, tak ukážeš to skříň. Může jo? Jo. Kdybyste viděli, jaký jsem byla bordelář, že jo? Vždycky takový největší bordelář rodiny. No to jo, a máš to krásně, to ti závidím. Podle barek, víš co? A hlavně tady to skládání triček, to je úplně nejlepší věc. Hlavně jako tohle to by ti zabralo 3 komínky triček, nebo i víc. To by mi zabralo. 5 komínů triček nad sebou, že jo? Úplně a takhle. Že takhle nepotřebuješ tady mít ty šuplíky. Jo, tady můžete vidět se segru, že máme stejnou bundu, tuhle Adidas. Jo, už takový leta. Tu máme strašně dlouhavý. Hele, a mám tady tu jenom tak mimo to záběr. Guess? Jo, guess. Úplně jí se chci bavit. To je krásná, teď je krásná. Tak to je skvělý. Tak jsem si vyzkoušela tu bundu a mně se hrozně líbí, takže si ji kupuju od ségry. Ale nekupuješ. Ale ještě se musíme domluvit za kolik. Už jsme doma z výletu, ještě jsme se cestou stavili v Albertu nakoupit, ale tam jsem nic nenatáčela, protože to byla taková rychlovka a bála jsem se, aby Gabinka neusla, takže jsme to brali fakt rychle. A jinak mám nový iPhone, takže doufám, že bude i to natáčení i zvuk lepší. Já natáčím na iPhone, protože pro mě to je prostě hrozně prakticky, mám ho pořád při ruce a nemusím sebou tahat nějaký foťák. Tamhle mám ještě prkno, co jsem včera žehlila. A Honza dneska jel na ski Alpy s bráchou, s tátou a ještě s jedním kámošem. Takže jsem si říkala, že až přijede, že bude mít hlad určitě, že bych mu udělala buchtičky se šodo, na který už má dlouho chuť. Takže ty vám asi ukážu a teďko zadělám na to těsto, pak se půjdu asi schrupnout, když spí i Gábinka. A pak si tady chci nějak i sednout a říct vám nějaký prostě update, jak se máme. A taky jsem vám dávala na Instagram nějaký Q&A, ať mi napíšete otázky, že vám na to chci tady odpovědět, když už jsme se takhle dlouho jakoby neviděli, skoro měsíc a půl. Už jsme vstali, Gabinka už je i nasvačená, dali jsme si jogurt a teď jdeme dodělat ty buchtičky. Úplně super je ta učící věc, že tam už Gabi umí i sama vlézt a Jako ne, že bychom to využívali několik hodin denně, ale takhle, když něco dělám, tak třeba na 20 minut, to je super. Tak to jdeme dodělat. Hele, jak to nakynulo, Gábi, koukej. Hezký, viď? No tak se na to šáhni. To je těsto na buchtičky. A táta už mi psal, že má hroznou radost, že bude mít ty buchtičky. Že se těší. Dobrý, viď? Řekni, Gábi, buchta. Už máme všechny hotové buchtičky. Doporučuji dělat je menší, každou ještě zvlášť omazat máslem, protože oni pak jsou takový, jako líp se od sebe odtrhávají. A klidně tam nechte trošičku místa, protože jak už vidíte tady ty na začátku, oni prostě ještě nakynou, zvětší se ještě pak v troubě taky. Gabi, dej si křupku. Ty buchty máme hotový, mám tam pěkný bordel v kuchyni, to pak musím uklidit. A teďko si jdeme hrát s legem asi, viď? Jo. Protože Gabi úplně miluje teďko hraní, když si s ní hraju. Pojď. Yeah. Nebo když se čtu z Gabi knížky, to má taky ráda. A jako moc si nevyhraje sama, třeba maximálně tak jako 10 minut denně mi to přijde. Možná 2x 10 minut. Takže je i pro mě takový jako příjemnější, když si hrajeme spolu, že já si tady sednu na koberec a něco děláme a Gabi je prostě v pohodě, no. Tak a teďko si děláme s Gabinkou toustíky k sváčo večeři. To je teďko hrozně oblíben Gabinky jídlo. Normálně takhle toast. A pak ho třeba rozříznu na takový třetinový jakoby pásky a Gabi si to normálně kouše a jí, má to hrozně ráda. Tak to vám doporučuji pro děti. Mažu to vždycky s máslem, s žerve a dávám tam šunku a sýr. A ještě jednu věc tady mám. Než se dodělají ty toustíky, tak objednávala jsem si z Astratexu nějaký spodní prádlo, noční košilky, protože už jsem měla všechno hodně sepran, vošklivý a prostě nevěděla jsem, kde jinde, tak jsem zkusila tohle. Chci vám říct, není to žádná spolupráce a pro jednou provždy říkám, když neřeknu, že to je spolupráce, tak to opravdu spolupráce není. Ale chci vám tady ukazovat prostě normální věci, i když to třeba působí jako reklama, ale já jsem to dělala od vždycky, když jsem měla 2000 odběratelů, tak mi to prostě přijde zajímavý i pro vás. Ať třeba víte, jestli to opravdu je dobrý, jestli tam to prádlo sedí, jak říkají v telce, nebo ne. Čekala jsem, že na tom Astratexu právě má být nějaký ten rádce na velikost podprsenek. Takže já jsem si to všecko poctivě naměřila, zadala jsem si to tam do ty stránky a ukázalo se mi, že mám velikost 80F, což je úplně gigantický, já mám prostě normálně jsem měla Bčka a po porodu mám Cčka. Ale říkala jsem si, tyjo, tak snad se v tom jakoby vyznají, ale je to prostě divný to Fko, to nemůžu v žádném případě mít. No ale rozhodovala jsem se mezi Bčkem a Cčkem a teda na základě toho, že mi tam vyšlo to Fko, tak jsem si radši objednala všecko větší 80C. No a všecko mi bylo velký z těch podprsenek, takže jenom fakt jedna mi seděla krásně, tak já vám ukážu, který jsem si vyzkoušela a který mi nebyly. A pak která mi teda byla. Dám vám odkazy na ty věci, které se mi líbily do popisku. První je tadle, protože tam se dají oddělat ramínka, takže máte jenom prostě košíčky bez ramínek. A to já úplně miluju, to využívám úplně nejvíc v létě pod všechny šaty, že prostě nenosím podprsenky s ramínkama, takže tuhle jsem si objednala ještě menší. Možná vám dám odkazy i na ty, které mi nebyly, abyste si je třeba neobjednávali, protože fakt sedí úplně divně, jo. Tady takováhle je úplně měkká, průhledná, jako fakt strašně zvláštní. To mi nebylo. Je to hezký, že to posílají takhle v těch krabičkách všecko, že to je úplně jako všecko krásně zabalené. Tahle se mi líbila, že má takový zlatý ty okraje. Ale taky sedí divně. Ono doporučuji dát si pozor na to, nebo možná někomu to sluší, mě ne, aby ty košičky nebyly takový jako hodně velký. Že tyhle jsou a zakryjou celý ty prsa, že je lepší, když to tady mají takový víc jakoby vykrojen, že to vypadá na těch prsou líp. Tady nějaký kalhotky jsem si objednávala, ale ty vypadaly taky jinak než na fotce, takový krajkový. a která mi je teda úplně krásně, opravdu krásně jediná, je tadlensta. Jmenuje se nějak Michal, je to pušapka a je, vidíte to, jak je tady hezky vykrojená v tom výstřihu právě. Ta je fakt úplně bezvadná, ta sedí nádherně. To mám teda 80C. A na tu vám dám určitě odkaz dolů. Tohle je tajemný střih o týden později. To jsem dávám jenom proto, že jsem vrátila tam ten balík Astratex a objednala jsem si ještě tuhle podprsenku, teda v menší velikosti. A ta je taky skvělá. Objednala jsem si 80B a to jsou právě ty košíčky, které já nosím pořád v létě bez ramínek. Je super hezky, to drží, nesjíždí to. Vypadá to na tom těle hezky, i ta barva se mi líbí. Takže tuhle vám doporučuju. Honzik už se nám vrátil a koukejte na ty buchtičky. Jsou skvělý. Jo, tak to mám radost. Jo, to šodo jsem nenatáčela vlastně, ale to vám dám do popisku, jak se to dělá. Teď jsem si tady sedla, už je skoro večer, 5:30. Ke Gabince do pokojíčku a jdu vám odpovědět na nějaké otázky, které jste mi psali na Instagramu. Gabinka tady běhá okolo a hraje si s hračkama, tak snad to tady takhle spolu zvládneme. Už je teda o týden později, než jsem se s váma viděla naposled, ale nějak jsem se k tomu nedostala. Je středa a právě v pátek chci tohle video vydat, takže jsem si říkala, že dneska je poslední šance, kdy to musím natočit, abych to stihla sestřihat. Jinak ten Astratex, abych schrnula, tak přijde mi to vlastně dobrý obchod nakonec, když jsem si ještě tam objednala už druhý balíček. Jediný, na co se nedá spolehnout, vlastně na toho rádce těch velikostí, což mi poradilo úplně blbě a díky tomu mi v té první objednávce přišly špatné velikosti, ale vrácení bylo bez problému a pak hodně rychle to posílej, takže už tady mám, jak by vyndává oblečení ze skříně, ale to nevadí, tak to pak srovnáme aspoň. Takže myslím, že si tam budu objednávat i dál, že to je takový pohodlný a mají tam ty věci prostě hezky kvalitní. No a jdeme na otázky, které jste mi pokládali na Instagramu. Já jsem totiž chtěla tady dát takový update, nějak si s váma trošku pokecat jako kamošky na kafe, jak jsme se měli, když jsme se tak dlouho neviděli. A já mám radši, když jsou takhle ty otázky, že se mám trošku čeho držet a třeba mě k tomu napadne něco jiného, než abych prostě jen tak z hlavy mluvila, co prostě mě napadne, protože by mě určitě v tu chvíli nenapadlo nic. Mě by zajímalo něco o tvém cvičení. Čím jsi začínala, jak dlouho cvičíš každý den, pokud ano a náhodou se ti stane, že ti to v ten den nevyjde, jestli máš pak nějaké výčitky. Tak tohle psal asi někdo, kdo na mě, kdo kouknul na nějaký starý video a viděl, že pořád cvičím, protože teďko už necvičím absolutně vůbec. I trochu mě to štve a říkám si, že už bych se zase chtěla dostat do toho režimu, ale teďko je prostě blbý, že jsou i zase všechny fitka zavřen. Takže i přemýšlím o tom, jestli se třeba nedomluvit s nějakým trenérem, že by jezdil k nám domů, až bude hezky a cvičili bychom třeba na zahradě. Protože já dřív jsem měla trenéra Michala Komosnýho. Prostě to je tak úžasný kluk a skvělý trenér. Já jsem to vlastně dostala ještě tréninky s ním od Honzy nějak k Vánocům, že mi dal Honza jakoby 10 lekcí s trenérem a já jsem si nějak na internetu našla tady toho Michala. A i mi připadal až moc takový jakoby hezký, namakaný, že jsem si říkala, že to bude nějaký namyšlenec, ale byl úplně zlatý, vůbec nebyl takový, že by někoho pomlouval, to se mi hrozně líbilo. A tyjo, s ním jsem byla fakt v tak dobrý formě, že jsem se dobře cítila a hrozně mě to bavilo. No ale co se nestalo, Míša se odstěhoval na Moravu, takže Míša, zdravím, určitě na ty vlogy nekoukáš, ale kdyby náhodou. Takže teďko nevím, kdybyste měli nějakého fakt dobrýho, prostě vzdělanýho trenéra, ne někoho, kdo má jenom hodně jako lidí na Instagramu a dělá takový ty online třeba jídelníčky nebo to, tomu moc nevěřím, ale prostě vyloženě, kdybyste fakt měli zkušenost s dobrým kvalitním trenérem, tak mi prosím dejte vědět, budu za to opravdu ráda. Mně by se líbilo video z Vánoc. Tak bohužel Vánoce nikdy točit nechci, nebo aspoň do teďka ne, takový ten vlog ze Štědrýho dne. Pro mě je ten den takový posvátný úplně, jakože to beru pro mě nejvíc asi Štědrý den a potom narozeniny Gábinky a potom naše s Honzou narozeniny. No je pravda, že ty narozeniny jsem točila, tak to takové narozeniny není, ale ty Vánoce prostě, já se chci koukat na pohádky a mám i tak tolik jakoby práce obalovat řízky a tak, že by se mi vůbec nechtělo jako ještě něco točit. A ještě by se mi nechtělo třeba rozbalovat dárky na video a jako radovat se i před víc lidma, než jenom takhle před Honzou s Gábinkou. Jaké máš tajné sny a přání? Tak já mám jeden obrovský fakt sen. Teda, ale myslím, že se nám to nikdy nepovede. protože no uvidíme, ale já bych hrozně chtěla bydlet třeba rok někde v zahraničí u moře na Bali nebo tak. Kdybychom mohli třeba pracovat takhle online s Honzou. A kdybychom měli ještě třeba víc dětí a byli bychom tam s nima na pláži a pořád v teplíčku, protože já prostě nemám moc ráda tu zimu. I když jezdíme nahoru, jako tam to ráda mám sky, Alpy a procházky v zimě, ale prostě léto to je pro mě to jako hlavní, což úplně miluju a nabíjí mě to. Už teďko, jak je ta korona a nikde jsme nebyli, já prostě tak toužím potom jet někam k moři letět a závidím všem, co vidím třeba na Instagramu, že letí někam do těch exotických destinací a my se jakoby furt bojíme, nebo jako trošku nad tím uvažujeme, protože už nám to hrozně chybí, ale nevím, spíš se bojím, že bychom třeba někam letěli a tam bychom chytli koronu a byli bychom třeba 2 týdny zavřeni nebo i víc v nějakém hotelovém pokoji. No ale tohle je ten můj tajný sen, někde takhle bydlet v zahraničí a i se tam naučit pořádně anglicky a děti třeba, aby se naučily anglicky. Jak se nezbláznit z této situace? Už mi dochází inspirace a všechno, děkuji. Popravdě mě už to taky začíná. Teď bych řekla nějaký sprostý slovo, ale... Gabinko, kam jdeš? Mně už to taky leze na mozek, jako... Přijde mi, že jsme se tomu i docela přizpůsobili, té situaci. Já nevím, jednou za týden si třeba objednáme jídlo z restaurace domů a uděláme si takový jakoby hezký večer, ale je strašně mě štve, že se nedá někam jít, nedá se jít do sauny, nedá se jít do bazénu, do fitka, nedá se jít do kina, když prostě někdo nám hlídá Gábinku, tak nemůžeme si jít jen tak do kavárny nebo někam na večeři. Jako jo, jsou i horší věci, jako... Já nevím, já si říkám prostě lidi v Africe, třeba co tam bydlí v nějakých chatrčích a my si tady stěžujeme, jako máme prostě nádherný bydlení, máme se tady krásně, ale už mi to taky leze na mozek, už jako nevím, co mám i dělat s Gábinkou pořád za aktivity, prostě děláme každý den skoro to samý. Třeba máme zaplacený kurz plavání na půl roku a byli jsme asi na 3 hodinách, protože pak to přestalo. Takže jak se z toho nezbláznit? Asi doufat, že třeba to očkování pomůže a brzo to bude jako dřív, no, ale taky mi to fakt leze na mozek. Když jsi otěhotněla a přestala si ze dne na den kouřit, jaké byly první dny a týdny, měla jsi absťáky? To jsem vůbec neměla, což jsem se sama divila. Takhle pro ty, kdo neví, já jsem nejdřív nekouřila, pak jsem kouřila cíga, takový to ještě na Gimplu nějak jakoby z frajeřiny na párty, takový to trapný kouření. A pak jsem začala pracovat někdy, moje druhá práce ve Philip Morris a dělala jsem tam marketing pro IQOS a začala jsem užívat IQOS. A to mi prostě chutnalo, bylo to dobrý, nesmrdí to, takže jsem prostě užívala to a pak jsem zjistila, že jsem těhotná, tak jsem s tím sekla ze dne na den a vůbec jsem na to neměla chuť ani absťák nic, ještě mi bylo furt blbě, jakoby ze začátku, takže jsem to nemohla ani cejtit. A spíš teďko jsem se jako na to nikdy vzpomněla, když to okolo mě někdo měl, ale říkám si, že to je blbost, že prostě v žádném případě nechci začít. Že mi to přijde takový sobecký vůči Honzovi a Gábince, abych já jako máma rodiny je takhle ohrozila tím, že třeba budu potenciálně někdy nemocná tady z ty věci. A prostě něco by se se mnou stalo a oni by zůstali sami, nebo prostě takhle nad tím přemýšlím, takže ne. Kolik chceš dětí? Takový 3 až 4 by se mi líbily. Stýská se tě po Praze, jaké je bydlení v baráčku? Jenom si říct, že Gabika hrozně hodná, jak si tady takhle sama hraje, ale my sem do pokojíku nahoru moc nechodíme, že jsme spíš dole v obejváku a tam už má ty hračky takový vošáhaný, takže si říkám, že budeme chodit víc sem, že tady se takhle vyhraje, to je dobrý. No, stýská se ti po Praze, popravdě vůbec. Hrozně jsem se toho bála, říkala jsem si, že jsem takový ten typ do Prahy, že už jsem si na to zvykla. Že se můžu jít projít do centra, skočit si tam prostě cokoliv koupit. Ale teďko mi to vůbec nechybí a když jedu někdy do Prahy, tak jsem z toho spíš úplně vynervovaná, kolik tam je lidí. A říkám si, už ať jsem v tom našem klidu, kde prostě nepotkávám ani moc lidí a je to super a barák, to jo. Vždycky, když jsem byla mladší, tak my jsme bydleli jenom v bytech a měla jsem v sobě takový názor, že jsem si říkala, chci bydlet vždycky jenom v bytě, radši větší byt, třeba s terasou, než abych bydlela v baráku, ale teďko to vidím, že to je úplná bomba prostě. Na úklid mi to přijde úplně v pohodě, i lepší tady v baráku, protože tady nemáme tolik jakoby poházených krávů, nebo jak to říct, že v tom bytě jsem vždycky musela strašně věcí odklízet a potom teprve začít uklízet a tady to je jakoby v pohodě. Jediný, co se musím naučit, se líp starat o tu zahradu, že s tím nemám žádný zkušenosti, takže mi i pochcípalo loni docela do skytek, nebo třeba rajčata, růže. No, takže to potřebuju nějak zjistit, ale už jsem dostala k Vánocům knížku Zahradník začátečník od ségry, což jsem si přála. Takže to si musím přečíst teďko a nějak se tomu pověnovat. Pouštíte Gábince televizi dětské písničky, jaký na to máš názor? Já jsem v tomhle takový extremista, mi přijde, že já jsem docela dost proti tomu dávat dětem mobil, tablet a pouštět jim telku. Že chci, aby se Gabi jakoby zabavila jinak a nebyla na tom závislá a pak se jakoby třeba neurážela, když jí nepustím telku, že prostě my se s Gabi hrajeme s hrama a vůbec jí nepouštím přes den televizi. Jenom večer třeba, když přijde Honza, tak si pustíme Zprávy nebo Ulice a u toho Gabi jako je. No ale písničky to Gábince pouštím hodně, zase naopak, třeba Svěrak a uhlí, řekli to, když se zamiluje kůň, nebo Červenou Karkulku, to co je v těch Tři bratři, tu písničku, to ji pouštím, nebo máme nějaký chňap chňapík, takový ty písničky z večerníčku a to Gáby baví a zpíváme si to a prostě to mě i hrozně baví, máme to i v autě. Já mám do auta, nebo tak celkově staženou aplikaci YouTube Premium. Nevím, jestli to tam vidíte, když máte takhle YouTube, ale prostě jde si to zaplatit premium, co stojí asi 279 na měsíc. A vy si pak můžete stáhnout všechny písničky offline. Nemusíte být na datech, takže my třeba jedeme v autě a já tam mám ty písničky stažen a pouštím to tam a takhle jako je i Gáby v klidu v autě. Ale jako vím zase, že někdy to Gábince začne pouštět, jako my když jsme byli s Honzou malí, tak jsme se taky pak koukali na pohádky, ale nevím od kolika třeba. Jestli od 3, od 4, ale teďko jí to jako pouštět nechci ještě. Jak Gáby spí přes den? Pořád spinkala dvakrát a teďko asi v tom, teďka je Gáby teda 15 měsíců. Gáby se jezdí s takovou želvičkou, tak doufám, že mě uslyšíte. Teďko je Gáby 15 měsíců a v takových 14 už začala spát jenom jednou. A začala i stávat ráno později, že my dáme spát třeba večer kolem 8, vstane v 8 až v 8:30, pak jde spát třeba v 1, po obědě spí do 3 a pak jde zase spát v 8, takže už máme takhle docela dobrý režim, ale když na ní vidím, že nevyspala, nebo když jsme třeba někde jinde v Harachově a spí tam jako hůř a vstane třeba v 7, tak prostě jí dám normálně dvakrát, ale takhle většinou už spí 1-2 hodiny. Sledujete na IGO někoho, kým se inspirujete? Já sleduju na Instagramu hlavně jako svý reální známý z reálného života, asi 250 lidí. A z těch jakoby slavnějších profilů, to je, co sleduju. To sleduju Babiku Míšu Leitnerovou, potom Valentínu, Káťu Kladivovou, pak Markétu Radošovou, ta má takový dobrý podcast, Kdepacopa, to je jedna plzeňačka. To je asi všechno, tyjo. Ale jsem taková, že občas mám náladu, že si lehnu v obejváku k telce a prostě projíždím takový ty profily, co mě napadnou a jsem zvědavá, co je novýho, takže to taky jako občas takhle kouknu, a že bych je sledovala furt, to ne. Jakou super schopnost by si chtěla mít? To bych chtěla asi, že bych třeba uměla uzdravovat lidi, že bych k někomu přišla a takhle bych na něj klepla a on by byl zdravý. A nebo že bych poznala, kdo je jakoby svině, nebo jak to říct. Jako já na to mám docela čuch, jo, že poznám, jakoby, kde je taky dobrý a špatný člověk, ale že bych poznala ty svině a že bych je jakoby změnila, aby byly dobrý. Aby se mi líbilo. Uvažuješ vrátit se na mateřské částečně z domova do své původní práce? Potom neuvažuju. Jako musím říct, že už se docela i těším, až se pak vrátím do práce, ale teďko se chci věnovat Gábince a chci si to užít, to je jenom jednou za život a jako... Podle mě, kdo je na mateřský, tak ví, že to je ještě větší záhul možná než práce. Chtěli byste někdy pejska? Někdy možná jo, ale třeba tak za 10 let. Jako bavili jsme se o tom, že by to bylo dobrý tady mít okolo baráku, ale teďko máme Gábinku a nedokážu si představit, že bychom ještě museli chodit venčit a když třeba někam jedem, tak jakoby zařizovat, kde bude pejsek. Váš názor na opatření. My to respektujeme a prostě řídíme se tím, zatím jsme korunu neměli. Takže a s něčím nesouhlasím, s nějakýma jako pravidlama, já nevím, třeba to, že jsou zavřeny ty ski areály, to mi přijde kravina popravdě, že stejně to je jako aktivita venku. Kdyby tam byly nějaké rozestupy a lidi by si jezdili ob jednu sedačku, nebo já nevím, po jednom na té sedačce, tak by to prostě nějak šlo, ale tohle mě trošku jako zaráží a pak mě jako opravdu hodně líto takových těch, no prostě všech podnikatelů, kterých se to dotklo, jako či si říkám, že to je příšerno. Moje mamka má třeba obchod s dětským oblečením, tak to měla zavřen, platila normálně nájem. Nebo co ty hoteliéři a restaurace, že mají prostě úplně zavřeno a nefunguje jim to. Nebo fitka, akvaparky různý, že mají vypuštěný bazény. Prostě taky zvláštní mi to přijde už. Už mi to přijde hrozně dlouhý, ale to asi všem. Myslíš si, že teď to těhotenství všech youtuberek je nějak propojeno? Co si o tom myslíš? Teď, když nám je mezi takhle 20-30 těm holkám, který jsou těhoten, tak prostě to tak je spíš tím věkem, že si myslím, že to jako nějaký hlubší smysl v tom není. Máš tetování, chceš tetování. To jsem chtěla v 18, nebo když jsem maturovala, tak jsem si chtěla udělat nějaký ten čínský znak, třeba na kotník nebo na ruku. Ale říkala jsem si, že to je takový zásah na celý život a nelíbí se mi moc, když to mají takový ty už starší lidi nebo třeba babičky a mají schátrolou tu kůži, takže jsem si říkala, když mi to vydrží, než si udělám bakaláře, tak si to pak nechám potom bakaláři udělat. Ale asi třeba po roce mě to přešlo, takže jsem si řekla, že na to tetování prdím. A co už Gábinka umí nového a v čem se zlepšila od té doby, co si nenatáčela? Gabi, jdeš za mnou? Pojď. Ty jsi taková malá youtuberka se mnou, viď? Kde mám obočí? Ano. Kde mám nosánek? Jo, takhle se čmuchá. A dáš mi pusinku? A kde mám vlásky, Gábi? Gabi je tady rozptýlená, protože tady mám stojan, světlo a všechno, ale... No, Gabinka je hrozně šikovná, naučila už se perfektně chodit a běhat. Začala asi na začátku prosince udělala třeba 3 kroky, nějakého 15. prosince udělala 15 kroků a to jsem to furt počítala, že jsem vždycky si říkala, jo, dneska už 15 a pak třeba už 18. už jsem to nezačala počítat a prostě začala normálně chodit. Pak někdy 26. prosince, si to takhle pamatuju, jsme byli poprvé chodit venku, tak to jsem si myslela, že to vůbec nepůjde, ale docela to šlo. A tu chůzi venku takhle trénujem a už normálně Gabi běhá, když ji vyndám z kočárku a chodí, utíká mi, takže to je úplně skvělý. Já hodně věcí takhle píšu na tom Instagramu, jo, kdybyste mě tam nesledovali, tak se koukněte, tam dávám právě tady ty updaty, že podle mě, kdo mě tam sleduje na Instagramu, tak úplně tohle už ví. Pro mě je úplně úžasný, jak Gabi takhle chodí, běhá, že já si to mnohem víc užívám, Gabinka je mnohem víc spokojenější. I když jsme venku, tak ji vyndám z kočárku a prostě máme zábavu venku, i na hřišti už může chodit. Že mě hodně kamošek strašilo, že počkej, až začne chodit, to bude hrozný, to se prostě nezastavíš, ale já si to užívám mnohem víc. Pak Gábinka říká hezky táta, děda, máma. Zpívá si právě třeba houpy, houpy. Gabi, zaspíváš houpy, houpy? Zaspívej houpy, houpy. Jo. Zaspívej houpy, houpy. Jo, zaspívej. Dělej. Gabino. Gabino, ty bambino, Gabino, Gabino, zaspívej, zaspívej, houpy, houpy. Ne, tak Gabi se prostě nic nechce. Ale a všemu Gabinka rozumí, třeba když jsme dole a tam už ty značky zná, tak jí řeknu, hračky zná teda, tak jí řeknu, Gabi přines medvídkapu a Gabi přinese medvídkapu, řeknu jí přines knížku Husa Líza, ona přinese Husu Lízu. Že prostě takhle jakoby už mi hrozně rozumí. A ještě ohledně nočního spánku. Už jsem si říkala, že máme vyhráno v takovém 11. 12. měsíci, že se Gabi budila už jenom v 5 ráno na mlíko a pak spala až do 8. Ale o Vánocích, jak jsme cestovali takhle třeba za rodinou, tak tam spala prostě na prd. Gabinka budila se zase v noci víckrát, ale to jsem taky psala na Instač, ať mi dáváte tipy. A většinou jste psali, že to je jenom období, že to přejde a taky, že fakt jo. že prostě to trvalo zase 4 dny a pak už dobrý. A já jsem předtím Gabince dávala k večeři kaši a pak jsem jí dala spát. Ale tady potom, co se právě začala budit víc, tak jsem jí začala dávat normálně večeři, třeba kuře z rejží a pak jí dám ještě kaši, takže je úplně jako napapaná, nebudí se hlady a spinká krásně, takže to je můj tip. A pak mi ještě psala paní, prosím spinkej, co má Instagram, že je dobrý těm dětem, když začínají chodit, takhle dělat masáž nožiček. A to jsem začala Gábi taky dělat, líbí se jí to takhle krémem, jí to jenom promážu hezky. A potom teda taky spala líp, takže kdo ví, jestli to pomohlo nebo ne, ale je to možný. Tak, no už se s váma rozloučíme. Pa, pa, pa. Mějte se krásně, děkujeme za shlédnutí a budu se na vás moc těšit u dalšího videa. Pa, pa. A ještě vám chci říct, že jsem strašně ráda, že už natáčím, že se mi po vás úplně stejskalo, takže děkuju, pa, pa.